Když mohutné dunění Loprajzovi dakarské Tatry ohlašovalo, že na Drahanskou Vysočinu dorazil peloton soutěžáckého mistrovství republiky, nikdo ještě netušil, že letošní Magnum Rally s centrem ve Vyškově se bude chovat stejně jako Jánošík. Že totiž bude bohatým brát a chudým rozdávat, alespoň co se bodového zisku týká. Loňská Magnum Rally doplatila na parlamentní volby, kvůli kterým se musel její termín přesunout do nevýhodné pozice mezi Bohemií a Barum. A tak bylo na startu jen 42 posádek a soutěž se brzy stala solem pro Křečka, Krečmana a jejich Ford Escort. Letos prošlo technickou přijímkou 73 posádek, ale už na startovní rampě chyběli Dolák a Palivec s Toyotou. Oficiálně vedoucí posádka mistrovství neměla dostatek speciálních pneumatik potřebných pro páteční aprílové počasí. Ovšem v zákulisí se hned vyrojily pověsti o tom, že Toyota GT4 nejezdí na předepsaný obchodní benzín, že má stejné nedovolené úpravy jako vozy této značky vyloučené z mistrovství světa a ještě větší nesmysly. Inu, kdo se je vítr, sklízí bouři. Tento citát teď nejspíš straší šéfa týmu HRS Mariana Harvillu, který kolotoč podezření z nejrůznějších podvodů roztočil a teď se mu to v zákulisí našeho rally sportu hold vrací i z úroky. Jediný solidní return však přišel z Chovancovy stáje Matador, která nabízí systém vzájemné přímé kontroly na trati i v servisních zónách. Ale pojďme raději na 446 km dlouhou trasu a 20 rychlostních zkoušek Magnum Rally. Startovní číslo 1 měli Křeček a Krečman s vozem Ford Escort Cosworth. Obhájci mistrovského titulu letos vyhráli Šumavu a skončili druzí v Českém Krumlově. O prvenství z Vyškovské soutěže, která měla rovněž vysoký koeficient obtížnosti 3, tedy měli velký zájem. Úvodní rychlostní zkoušky těsně prohrávali s Chovancem a vypadalo to na tvrdý souboj. Jenže pouze do čtvrté zkoušky. Tam jejich motor jen spokojeně předl, protože nebyl hnán do vysokého výkonu poškozeným turbodmychadlem. A výsledkem byla ztráta více než půl druhé minuty. A to v podstatě rozhodlo. Chovanec a Kurus a jejich Ford Escort Cosworth v předcházejících mistrovských soutěžích zažili snad všechny myslitelné důvody neúspěchu. Havárie na Šumavě, neúčast technických důvodů v zákupech, diskvalifikace v Lovicích a porucha motoru v Českém Krumlově. To je děsivá bilance první třetiny mistrovství, ve kterém tato česko-slovenská posádka patří k favoritům absolutní klasifikace. Na trati však Chovanec bojoval jako lev a vyhrál všechny páteční rychlostní zkoušky. Ke smolařům mistrovství zatím patřil i Tuček, jehož neposlouchá Nissan Sunny GTiR. Až v Českém Krumlově získal první body, ale ty zatím stačily jen na 21. místo v tabulce mistrovství. Vedle Tučka usedl spolujezdec Jiří Hodek, který patrně nemá nervy, protože před týdnem zažil divoký bourací víkend s krčmou na závodech veteránů a o pár dnů později pokračoval v závodění ve stáji RSR, kde je pochopitelně dost napjatá atmosféra. Tím více, že na startu chyběl další kvalitní Nissan určený pro Formuli 2. Jeho jezdci Taliánovi totiž chybí Mitfára, protože Jarošík zanechal závodní činnosti. Na Tučkově jízdě tedy byla patrná zvýšená míra opatrnosti a cílem bylo především slušně dojet a bodově si polepšit. A znalci rally teď tuší zradu. Jak je možné, že číslo 4 startuje až po 5? Inu, stalo se. Nikdo ze škodovácké posádky starý Šlambora ani z jejich doprovodu si nevšiml, že pořadatelé změnili čas startu z 19. hodiny na 18.55 a tak tato Felicia Kitkár přijela na rampu o 2 minuty později. A posádka hned vyfasovala 20 vteřin penalizace, což ji však vyprovokovalo k vynikajícímu výkonu a po 3 rychlostních zkouškách už byli první ve Formuli 2 a třetí absolutně. Další na řadě jsou Pošík s Janečkem a Renault Clio Maxi. Zatím vždy bodovali a do Vyškova přijeli jako čtvrtí v absolutní klasifikaci a druzí ve Formuli 2. Letos si dali do vínku spolehlivost a jistou jízdu a zatím jim to vychází. Začali z 8. místa, zvládli celou trať bez problémů a páteční večer končili jako 7. absolutně a 3. ve Formuli 2.
Velmi dobře se totiž rozjeli Otto a Běhounek s kytkárem Ford Escort. Ti začali dokonce jako čtvrtí absolutně, ale později večer trochu klesli v pořadí, pak znovu zabojovali a šli spát s výborným pátým místem v kapse. Za zmínku stojí i neobvyklý čas začátku soutěže. Pořadatelé chytře využili toho, že se jelo o víkendu s nejdelšími dny v roce a startem až těsně před 7 hodinou večerní se vyhnuli dopravní špičce. Magnum Rally má docela jistě zvláštní místo ve vzpomínkách Michala Garguláka. Před 4 lety tady se 120 vyhrál 2 rychlostní zkoušky, skončil 8. absolutně a vlastně poprvé výrazně upozornil na své soutěžácké umění. Spolu se svým Mitfárou Jiřím Malčíkem a vozem Mitsubishi Lancer Evo 3 přijeli do Vyškova ověnčený vítězstvím ve skupině N na Rally Český Krumlov a při neúčasti Blahny i Petáka byli velkými favority mezi enkaři. Jenže to si nechtěli nechat líbit Arazim a Gál s Fordem Escort. Jejich 2. místo v tabulce skupiny N je výsledkem jistého dojíždění na 2. a 3. místech předcházejících soutěží. A Václav Arazim závod od závodu přidává i na dravosti. Startovní čísla 10 a 11 během soutěže několikrát vystřídala na 4. a 6. místě celkové klasifikace a v rámci své skupiny se Arazim a Gargulák doslova tahali o vteřinky. Byl to nejzajímavější souboj celé rally. V pátek večer vedl těsně Arazim. K těm bodově chudším patřili i favorité skupiny A1300 manželé Cvrčkovi s Felicií Kytkár v barumáckých barvách. Po vítězství na Šumavě, ale po technických problémech až 4. místě v Českém Krumlově už dost ztráceli na Trojana juniora a Vítka. I přesto Cvrček půjčil právě Trojanovi několik důležitých dílů potřebných k přípravě nové Felicie Kytkár a silně tak zabodoval do tradiční ankety Čin roku, která provází vyhlašování zlatých volantů. Ve své třídě Cvrčkovi vedli od startu až do cíle a v absolutní klasifikaci se brzy dostali do 1. desítky a už ji neopustili. Další uchazeči o prvenství mezi 13 stovkami, tedy Vítek a Hanzlík, dostali číslo 13. Dlouho proti jeho zlému kouzlu bojovali, drželi se na 2. místě ve třídě, ale nakonec přece jenom museli odstoupit. Stalo se to v polovině soutěže na 10. rychlostní vložce. Bratři Treiboldovi začali sezonu s Fordem Kytkár, ale získali jen 7. místo v zákupech. Tak raději přistoupili do NK stejné značky, ale při premiéře v Českém Krumlově také neuspěli. Teď už se potřebovali chytit a raději začali dost opatrně z 18. místa v 1. rychlostní zkoušce. Do páteční půlnoci to však dotáhli už na 11. příčku absolutní klasifikace a na 3. místo ve skupině N. Mimochodem jejich rodiče, tedy Jan senior a Eva Treiboldovi, suverénně vyhráli mistrovskou rally historiků, která se jela souběžně ze sobotní částí Magnum Rally. Hůře dopadl manželský pár Chvojkových. Začali v duchu letošních vynikajících výkonů Milana Chvojky, který dosud jezdil se spolujezdcem Dolínkem a po 2 rychlostních zkouškách figurovali na 3. místě absolutně. Ani návštěva příkopu na trati 3. rychlostní zkoušky, která zaměstnala i publikum, jim příliš neublížila. Ztratili jen 0,5 minuty a posunuli se na 3. místo za starého. Jenže na 4. rychlostní zkoušce, snad pod vlivem nervozity z předcházející drobné havárie, už přišla těžká bouračka, při které byla spolujezdkyně zraněna a vůz Ford Escort hodně poničen. Dost blízko k podobné smůle měli i Karel Trojan junior a Dan Vodička, kteří v roli vedoucí posádky třídy A1300 kubíků představili novou Felicii Kytkár. Byla postavena z loňského úspěšného Rege Cigrova okruhového vozu, ale do soutěžní podoby se prý dostala až ráno před startem a také díky materiální pomoci některých kolegů. Tento záběr ze 3. rychlostní zkoušky však především svojí zvukovou složkou prokazuje, že z Felicie se stal trojválec. A to díky prasklému vahadlu, což je častá bolest těchto motorů. A pak ještě prasklo lebro a způsobilo sérii dalších problémů.
Jestliže otec a syn Trojanovi před startem považovali Magnum Rally hlavně za test nového vozu, pak se to splnilo na 150%. Přesně podle Murphyho zákona o tom, že když se něco pokazit může, pak se to určitě pokazí. První část soutěže tedy Trojan a Vodička dokončili až na 24. místě s 0,5 minuty penalizace k tomu. V sobotu se jelo 14 rychlostních zkoušek, ale Chovancovo prvenství už nikdo reálně ohrozit nemohl. Do cíle na Vyškovském Masarykově náměstí Chovanec a Kurus přivezli náskok 1:32. Říkali jsme si, do třetice už to musí být a nakonec to bylo až do pětice, takže byl jsem z toho hodně nervózní, protože už dneska letos těch problémů a takových těch různých smůl a náhod a zhod různých okolností bylo hodně a vlastně čím se blížil závěr soutěže, tím víc jsem určitě pocitoval takovou nervozitu a naslouchal jsem prostě, jak jde motor, jak jde převodovka. Prostě snad i to možná ve mně způsobilo další chyby, které jsem třeba na trati mohl udělat případné, ale jsem strašně rád, že se to konečně podařilo a že jsem ten vstup do českého mistrovství absolvoval, tak jsem absolvoval až na té páté soutěži. Křeček a Krečman také neudělali žádnou větší chybu, ale dotáhnout 0,5 minuty náskoku mohli jedině v případě Chovancových potíží. Takže i pro obhájce loňského mistrovství Magnum Rally proběhla sobotní část letošní soutěže relativně v klidu. Kdyby nebylo včerejší 0,5 minuty, i když kdyby jsou chyby, dal by se Chovanec porazit? No tak kdyby nebylo včerejšího problému s ovládáním turbodmychadla u motoru, tak by to bylo asi zajímavější ještě, protože my bychom museli jet ještě rychleji, než jsme jeli, snažit se vyhrát, protože to by možná bylo k mání, ale Standa Chovanec jel velice pěkně, velice rychle, snažili jsme se i tak ho dostávat pod tlak, aby neměl prostor moc na chyby nebo na pneumatiku, ale bylo by to bývalo asi malinko zajímavější, no, samozřejmě. Ty jsi říkal, pozor, neodpisovat Chovance, karta se po půlnoci obrací, ona už se obrátila? No, tak zatím se neobrátila, ale obrací se, samozřejmě, protože odepsat po dvou velkých závodech, když nás jich čeká ještě dalších 10 nebo 6 velkých, Chovance by byla chyba, protože já jako konkurent jeho teda nevodepisu v žádném případě, protože máme odjetou 1.4 koeficient a čekají nás ještě 3. Také starý se Šlamborou měli takřka 2-minutový náskok na své případné pronásledovatele a tak si dojeli pro třetí místo absolutně a zejména pro prvenství ve Formuli 2, kde jsou letos největšími kandidáty mistrovského titulu. Úplně klidní však mohli být až po problémech Oty a Běhonka. Ti museli po 12. rychlostní zkoušce opustit své lichotivé 4. místo a o 2 zkoušky později předčasně skončili. Ford Escort Kit Car trápil Triboldovi a nejlepší služby neodvádí ani této posádce. Zdá se, že na rozdíl od 4 stejné značky zatím není tím nejlepším sportovním nářadím. A tak dramatický souboj o prvenství ve skupině N vynesl na 4. a 5. místo v absolutní klasifikaci Arazima a Garguláka. Nejprve předstihl Gargulák Arazima, ve 13. rychlostní zkoušce šel zase kupředu Arazim a získal náskok 2 vteřiny. Ale o zkoušku později převzal vedení mezi Enky o 4 vteřinky zase Gargulák a v cíli měl náskok celých 10 vteřin. Stejně jako v Českém Krumlově, tak skončil 4. absolutně a přes neúčast na menších soutěžích v Zákupech a Blovicích se drží v popředí tabulky. Tuček s Hodkem pak uzavřeli elitní šestici absolutní klasifikace a splnili svůj základní úkol spolehlivě bodovat. Na Bohemii si už zase mohou dovolit více zariskovat a snažit se o pozici hned za těžko ohrozitelnou trojicí Dolák, Křeček a Chovanec. Takže tady máte absolutní pořadí v Magnum Rally přehledně. A v průběžné tabulce mistrovství je zatím neoficiálně tato situace.